bylo v něm vtedy na takové krátké výzvu, kde se mu nevědně zapíšel. Ještě ta klícka nám chybí, jo. A potom ho na příklomí poletoval, kdy na těch vylodních, kde na těch kolenách nesmíme létat. A byl nic kolena, kde je na těch Komár. No to skutečně komár je. Ujmenování komár, tak mě mluvili se hodně.